Přeji vám pěknou neděli, nebo také pěkný nový týden, záleží na tom, kdy mě zrovna posloucháte. U mikrofonu Tomáš Obořel, Forex Trader a vítám vás u mého nového veřejného videa. Dneska se společně podíváme na šest kousků, podíváme se na šest obchodů, které byly podle mě nejlepší v právě uplynulém obchodním týdnu a podíváme se na klasické obchody, to znamená na obchody po trendlince nebo po nějaké counter trendlince s engulfingem nebo stárem. Musím říct, že z hlediska tohoto týdne bylo hodně vidět, jak vlastně teď v Trzích vévodí těm příležitostem alternativa. To znamená veškeré alternativní vstupy, které jsme tady studovali, vlastně teď od zimy směrem po minulý měsíc, a ta převaha těch příležitostí je fakt velká, protože my třeba tady budeme se zaměřovat dneska na 6 příležitostí z celkových zhruba kompletních 60 příležitostí, které vlastně v tomto mini období toho týdne se prakticky na všech trzích, všech nových párech naskytlo a vlastně poukazuje to na to, jak vlastně poměrně málo v posledních dobách, řekl bych týdnu nebo měsíců, je jakože lepších kousků, lepších vstupů na klasické, klasice u toho klasického obchodování. Nicméně některé tam vznikly a my se podíváme na šest kousků, které vlastně stojí takzvaně za řeč. My vlastně teďkom v květnu budeme studovat dál a my, protože jsme si tady již dobře připravili, a řekněme, kompletní strategii z hlediska znalostí vstupu pro rok 2024 a v podstatě jsme ji postavili na čtyřech základních pilířích, vlastně klasických vstupů a třech alternativních vstupů, které teďkom hodně rokují a vlastně Uh, jsou jako tou lepší částí té strategie v poslední době, tak my se teď zaměříme na tu strategii jako celek, ale hlavně se zaměříme na to, co je to nejdůležitější a co vám asi dělá největší problémy. Asi určitě. A to je vlastně vybírání samotných obchodů, protože ať už používáte jakoukoliv strategii, tak uh, ať už třeba price action strategii nebo všechny možné alternativní vstupy, jedno jestli podle grafu nebo nějaké jiné, tak vždycky ta strategie je postavená na tom, že má 100% nějakých možných jakoby výstupů, co by mohla nabídnout za příležitosti, ale vždycky ta menší polovina, spíš bych řekla, skoro až jako třetina, je samozřejmě ta lepší. Jsou to ty lepší vstupy, jsou to vlastně vstupy, které nabízejí větší, mnohem větší pravděpodobnost ziskovosti a úspěšnosti těchto obchodů, a to je. To, na co my se zaměříme, protože to vnímám v současné době jako jeden z největších problémů, není problém vlastně úplně vědět, jak vznikají obchodní signály, jaké jsou to obchodní signály a třeba je najít na grafu, ale ten velký problém, který vnímám a který je potřeba skutečně vyřešit, abyste se posunuli rychle zase dopředu, tak je skutečně být u té situace a umět se rozhodnout. Ale jakože rozhodnout se poměrně s jistotou, rozhodnout se rychle a rozhodnout se sebevědomně a prostě se hlavně rozhodnout. Protože si myslím, že v posledních dobách s tím poměrně válčíme, a nejenom vlastně v posledních dobách, to je vlastně od nepaměti vždycky, když jsme obchodovali, vždycky tam byly situace, kde jsme hodně válčili. To znamená, zaměříme se teď na to opravdu kardinální a extrémně důležité, a to je vybírání lepších obchodů. Zajímavý je, že vlastně samozřejmě u nějakého tradičního vybírání obchodů je to vždycky o tom, že samozřejmě máte nějakou obchodní strategii, nějaký obchodní plán a vlastně ten se snažíte dodržovat. Ten obchodní plán je většinou nastavený na tom, že máte nějaký vstup a jakože pohlížíte se po celkové market struktuře, to znamená díváte se, co se komplexně na tom trhu děje. Jenže na ten tradiční pohled, ač je dobrý a vlastně myslím si, že možná jako úplně nejlepší, tak je prostě takovou, takovým přístupem, který vlastně trvá vybudovat fakt jako roky, ne-li třeba pět nebo deset let. Je to prostě strašně jako dlouhodobá věc, kde vlastně vy musíte brát potaz veškeré detaily a podobné věci. A my vlastně v této lekci se zaměříme na zjednodušený přístup. Podíváme se na u toho tradičního postupu, bych řekl, že se jedná o takový deseti až. Možná něco mezi 10 až 20 bodovým systémem nebo postupem, jak na ty věci nahlížet, prostě uh, bere se v potaz obrovské množství věcí. Nicméně, my se tady zjednodušíme na dvoubodový systém a budeme se zaměřovat především na dva hlavní nebo nejdůležitější body, které považuji za nejdůležitější, a které vlastně pomáhají k rozhodování k tomu, abychom se trefovali víc do těch lepších obchodů, takzvaně v našem vlastně překladu do jedniček a dvojek a vlastně trefovali se zejména do jedniček a dvojek a vlastně pokud mě tady pozorujete dlouhodobě a studovali jste nějaké lekce, tak tušíte, víte, že vlastně to trefování se do té lepší poloviny nebo třetiny obchodu jedniček a dvojek v překladu známkováním je prostě nejlepší nápad, který vás napad. <laughs> je to nejlepší nápad, který můžete udělat. A proto se teď tady na to budeme zaměřovat. Myslím si, že výborná lekce pro majitele a vlastně vykonavatele jakékoliv strategie založené na price action, ať už klasických vstupech nebo alternativních vstupech, které jsme tady momentálně studovali, ale třeba i za pomocí různých indikátorů a tak podobně. Takže vás. Srdečně k této lekci zvu. Nejpozději bude vycházet vlastně někdy do konce tady toho měsíce května. Možná že vyjde i dříve. Pojďme se podívat na šest kousků, které byly podle mě nejlepšími kousky. Pokud by vás zajímaly všechny příležitosti, tak samozřejmě ideálním postupem je být součástí naši, naš, naší skupiny. Našeho roomu, momentálně třeba roomu, roomu 5, kde vlastně třeba dneska v jednom komentáři jsme si vlastně prošli zhruba všech těch 60 až 70 příležitostí a vlastně jsme si je oznámkovali nebo vyhodnotili, co jo, co spíš ne, a vlastně budeme v tom dále pokračovat. Takže tam vlastně máte kompletní přehled. Tady spíš se tak, budeme podívat, po takovém tom, řekněme, po takové té špičičce toho ledovce. A na té špičce například se nacházel měnový pár. Audu SD, který vlastně dne 17.5., tedy v pátek, tak vytvořil, byl to snad pátek, myslím, že jo, byl to 13.17, tuto příležitost. Tato příležitost podle mě patřila k těm lepším kouskům, protože tady se vlastně můžeme bavit 17.5. v 10 hodin ráno, takže na začátku obchodní seance o situaci, která se dá pojmenovat jako Evening Star, takže jsme u klasiky. Dá se ta věc vlastně dostat na uh, trendlinku, to znamená, já začínám tady na nejvyšším bodě v trhu, zmagnetizuju se vlastně uh, k tomu prvnímu swingu, přes druhý bod se dostanu ke třetímu, úplná klasika, dostanu se na Evening Star a vlastně protože tady ten Evening Star uh, má jakože je the risk někde okolo 15 a cena se pohybovala někde okolo 15,2, takže ten vývoj třeba tady na té situaci byl nejprve moc pěkný. To TP, které by se asi nacházelo někde v těchto místech, tuším, typuji, protože je potřeba přežít se spreadem, tak by zase, zasažené ne, nebylo a pak by se zase ta cena pohybovala pěkným způsobem prostě směrem proti. Takže to byl třeba jakoby pěkný kousek, který by ale nedal. Prostě toto by byl pěkný kousek, který by se prostě zašel na stop loss, ať by vlastně průběžně po ty 3-4 hodiny vypadal, že to TPčko dá, ale nakonec nedá. Nicméně patří k lepším kouskům. Euroout vytvořil taky jednu věc. Nevím, jestli se vám to bude úplně líbit, ale mě to z nějakého důvodu oslovovalo. Bylo to kvůli tomu, že takhle, ten začátek není úplně jakoby líbivý. Je to, je to věc, která vlastně asi nepůjde dostat na tréninku, to znamená, když budu kase tímto způsobem, já to na to tréninku prostě nedostanu. Nicméně dostanu to na counter trendline a vlastně můžu to udělat tak, že spojím tento bod s tímto druhým bodem, dostanu se na třetí bod a vlastně na třetím bodě se dostanu k signálu typu engulfing. Samozřejmě to spojení není úplně jakoby nejlíbivější, protože tady vlastně spojujeme na knotu, zde spojujeme na knotu, tady spojujeme taky na knotu, vyleze z toho sice Uh, engulfing, ale tak nějak nakonec. Co se mi ale líbilo, tak já to tady zkusím rozkreslit, abyste tak jakoby viděli, co se mi hodilo uh, hlavou. A to byla ta věc, která tady byla jakoby celkově před předtím, a, a to, byla, to byla věc, výborně, která by se dala interpretovat tak, že tady vlastně probíhal takový, nevím, jestli úplně jako špičatý nebo kulatý vrchol, ale vlastně něco v tom tom stylu tady bylo. A líbilo se mi, že vlastně z hlediska toho market structure, tak tady vlastně byla ta zóna. To znamená, bylo takové typické trading in the zone, kde vlastně tady vlastně byla nějaká zóna, která by se dala asi definovat právě někde v tomto v těchto vyšrafovaných bodech. A my jsme právě vlastně s tímhletím potenciálním tradem obchodovali v tomhletom vyšrafovaném, Území. Takže za mě vlastně logicky poměrně super. Nemůžu říct, že by byl nadšený vlastně z těchto knotů, které jste tady vytvořili, ale ten obchod vlastně celkově se mi poměrně líbil. Co se týká GBP Audi, to jsme měli příležitosti rovnou dvě. První vlastně hrála trošku s půlnočkou, tady vlastně byla půlnoční svíce. No a vlastně tahle ta příležitost, nebo tady ten engulfing, který byl docela hezký, tak se dalo přikreslit pouze jediným způsobem, ignorující tu půlnočku. A to byl tedy způsob, že začnu na prostě volně další svíci, přimagnetizuji se k ní, vlastně jdu přes druhý odraz a dostanu se na ten třetí odraz. Nemůžu říct, že to bylo úplně jako špatné, nemám úplně rád, když ten první svink je nějak jako rozbitý tou půlnočkou nebo něco podobného, nicméně jiné zakreslení není možné, nebo za mě minimálně ne. Na druhou stranu vlastně tady v, při této příležitosti tak jsme mohli pozorovat, vlastně dá se říct ty schody nahoru, to znamená tady probíhaly ač jako velmi Takovým podivnějším způsobem, ale přeci jenom schody nahoru. A vlastně celé to bylo zakončené signálem typu Engulfing, který jsme mohli jako předpokládat, tak mohl mít vlastně v rámci tady nějaké té struktury nebo kanálu, řekněme, šanci prostě těch jedna jedné dát. Což nakonec dálo ono vlastně tamto riziko v tomto obchodě bylo nějakých 30, potenciál 30 by bylo někde tady, šel o 40, potom šel o 50 a pak šel skoro o 60. Takže vlastně těch jedna ku jedné by tam dal. Druhá příležitost tak vlastně se vyskytla ve čtvrtek 16. v 10. ráno. Byla to situace, která byla taková trošku jakože jakože na miskách vách, nebylo to za mě úplně jasné, protože tady se vlastně kreslilo z tohohleto poměrně divokého swingu, divokého nejvyššího bodu a vlastně kreslilo se poměrně ostřej. to znamená kreslilo se takto. Přeci jenom, ale jsme se dostali vlastně na z prvního odrazu na druhý, potom na třetí, tady jsme měli poměrně silný signál, tady jsme měli vlastně docela solidní Evening Star a na obchod to vypadalo. Nemůžu říct, že by to byl nějaký jakoby super special obchod a že bych ho nějak klasifikoval jedna nebo dva, ale jakože třeba dva mínus bych mu možná dal. A nicméně ta cena, která vlastně, tady se musela do trošku většího rizika, nějakých 35, 37, 30, tak nakonec skutečně po tomto setupu udělala vlastně jakou Lenivou, ale přeci jenom otočku, došla si vlastně pro stopos a pak šla dál a vlastně nikdy se nevrátila pod tady to minimum. Ale musím říct, že jak říkám, po tom, co jsme se dneska v RUMu prošli, všechny ty situace, tak vnímám e, tu zase jako jednu z těch lepších. Fakt tam byly jako horší situace, takže tuto jsem vypíchl jako, jako jednu z těch lepších. Nezade USD, e, tak přinesl poměrně taky pěkný e, setup. Tady vlastně jsme byli tak na takovém docela jako hodně možná nejlepším se co tady vlastně uvidíme, protože tady zase v pátek 17. .00, 10 hodin ráno, tak přišla situace, kdy jsme šli zase z prvního odrazu přes druhý odraz na třetí, tady jenom podotknu, že jsme šli samozřejmě z engulfingu na další engulfing a hnedka na star, takže vlastně jsme byli v situaci kde uh, ty tři swingy byly poměrně jako uh, velmi dobře rozeznatelné a vlastně na každém tom swingu uh, byl i uh, jasně rozeznatelný i silný signál. Tady vlastně v tomto případě uh, by to riziko bylo někde okolo 11 pipů a cena si došla na nějakých 12,6. Tady, tady si myslím, že by to klaplo, protože třeba na NZU se dobývá spread uh, nevím, pod půl pipu, možná 0,3, 0,4 běžně. A uh, víc než pip tam nebývá na tady tom měnovém páru. Samozřejmě záleží na brokerovi, ale uh, pokud váš broker není raz, tak by to nemělo být nějak moc. A ta, strak, uh, ta structure se mi prostě líbila. V podstatě se tady dalo předpokládat, jako nikdy to člověk nebo trader neví samozřejmě dopředu, ale musí mít nějaký předpoklad, z něčeho musí vycházet. Tak se tady vlastně dalo předpokládat, že tady trošičku se jednalo i o tu situaci typu hlava nebo Ačko a vlastně Takové, taková ta druhá hlava, která by se mohla podívat sem, nebo také rameno. A ten předpoklad tady, jako z logických důvodů, byl třeba tento. Jo. Takže tady vlastně to bylo zajímavé i systematicky, a bylo to tady zajímavé i z nějakých logických důvodů. A poslední dobrou věc tady vy, vykouzlo doslova mě nový pár u uh, uh, který neřekl bych, že to bylo nějaké superfešné, ale vlastně v tom zástupu těch jako horších situací v tom uplynulém týdnu bych řekl, že to byla jedna z lepších věcí. A zase tady to tenkrát nebyla jako trendová věc, protože trendová věc by se kreslila tímto způsobem a tam si prostě by nesáhnu tady k tomu uh, obchodnímu signálu, takže to musela být uh, countertrendlinka a vlastně ta countertrendlinka se táhla z tohoto jasného swingu přes tento jasný swing a vlastně dotáhla se až přímo na ten signál. To znamená, měli jsme tady první swing, první odraz, druhý swing, druhý odraz, třetí swing, třetí odraz. Tady vlastně zavřel poměrně silný engulfing, Mělo to tady docela hodně otevřený, musím říct, že zase to bylo docela dobrý místo, protože z hlediska té struktury, nebylo to nejlepší místo, ale bylo to dobré místo, protože z hlediska té struktury zase uh, jsme se tady jako nacházeli v nějaké zóně, zejména dané tímto bodem, tímto bodem, tímto bodem a vlastně tímto bodem. Takže to bylo jako vymezené nějaké kolbiště a vlastně v ten moment jsme se odráželi na, na nějaké systematické věci. Takže v tom ohledu to dávalo smysl. Tady jsme si myslím, že bylo příjemnější i to riziko, protože riziko mohlo být tak jako že 10, maximálně někde okolo 12, a vlastně ten první swing byl až tady, takže to místo tady bylo třeba až na 20 nebo něco podobného, takže tady se dalo jít i trošičku jako víc ku jedné, třeba například oblíbených 1,5 na jedné, nebo prostě obecně 1 a plus něco navíc ku jedné. Takže vlastně toto byl třeba vlastně jeden ze zástupců obchodu, který, který vyšel, takže to vezmeme celkově, tak z těch lepších šesti kousků, tak out USD jsme říkali, že by nevyšlo, že jo, tam to bylo 14,8, jo. Ten by těsně nevyšel, takže to jsme v mínusu. A euro out by to nakonec dal, ale jako hodně by pozlobil, tak jsme na nule. GBP out by to dal, to jsme na plus jedna. Dolů by to nedal, to jsme na nule. Na USD by to dal, to jsme na jedničce. A USD by to dal, to jsme na dvojice. Jakože plus dva za, za, za tyhle lepší kousky v týdnu za mě jako zlatý, protože říkám, ten týden nebyl uh, úplně, úplně, jako ideální z hlediska uh, klasiky a vždycky, když je takový týden, tak je fakt zlatý, jako když trader třeba skončí klidně na týdnu, nebo třeba plus jedna, plus dva, tak si jako může pogratulovat, protože samozřejmě jsou týdny, kdy se to urve z řetězu a prostě fakt to letí a je tam jako hodně těch věcí a docela to vychází. Jsou i týdny horší, ale vlastně v tom, jak jako těžký náročný týden byl, tak tohle podle mě docela dobrý. A musím teda opravdu směle říct, že jako by lepší věci v klasice tam fakt nebyly. <laughs> fakt, fakt, jako že ne. Ale byly tam fakt moc, moc, moc hezký věci, podle mě aspoň tak dvě desítky uh, ze všech těch možných alternativních stupů, setupů, takže jako tam se trader mohl vyřádit, na té klasice už uh, méně. Uvidíme, jak to bude s klasikou dál, protože třeba v lednu a v tady toho roku to docela frčelo, pak se vlastně strašně chytla ta alternativa a teďkom si myslím, že o to března, takže vlastně už třetím měsícem v řádě ty alternativní vstupy tu klasiku dost drtěji a dost vypomáhají. Ostatně to je taky to, co, proč jsme se vlastně ty alternativy učili a proč se mám vlastně kladl na srdce, že to přesně o tom je, že jsou to vlastně takový ty vyrovnávače v různých obdobích obchodování a prostě jakoby ta a ta celá židle, ty čtyři nohy, prostě dávají e, dokonalý smysl. A i když dávají dokonalý smysl, tak samozřejmě i na té židli, když na ní sedíme, tak je potřeba samozřejmě i mezi těmi alternativními nebo i klasickými vstupy neustále vybírat ty lepší kousky. A samozřejmě, čím, lepší, e, čím jednodušší je ten postup toho vybírání, tím lépe. A to zase odkazuji samozřejmě na lekci v tomhle měsíci, kdy se přesně tady to budeme učit. To znamená, Čím jednodušší postup, tím lépe, mrkneme se na to. To je ode mě dneska. Všechno, já vám přeju hezkého zbytka víkendu, anebo si užívejte týdne. Pokud máte Forex rádi, tak si ho určitě užijete a, a pojďme zase hledat v tom týdnu nějaké dobré příležitosti, které si na konci týdne zase vyhodnotíme. Držím vám pěsti, držím vám palce a jak říkám, pokud to forujete jenom klasiku, tak by se zamyslel nad tím, jestli nepřidám třeba nějaké alternativy. Vy, co už je používáte, tak držím palce, aby nám trh nějaký uh, příležitosti i v rámci těch alternativ zase donesl. Věřím, že donese. Mějte se krásně, obchodujte dobře.